Přátelé, já vás zdravím u dnešní Nové naděje. Musím říct, že jsme na horách. My už jsme dojeli skoro na místo. Dojeli jsme do Bohdalovic a dnešní příběh věnujeme Katce Dvořákové. Tak s námi zůstaňte až do konce, protože si myslím, že Katka si to opravdu zaslouží. Kateřina, která byla po autonehodě ve svých 23 letech upoutána na invalidní vozík, utrpěla zlomeninu páteře, kontuzi mozku a frakturu 4 žeber. Přesto to trápení je Kateřina velká bojovnice, která pro svůj aktivní život potřebuje své auto. Přátelé, kamarádi, už jsme opět doma. Musím říct, že doma u Katky. Vítám vás. Ty jsi tady vlastně sama teďka. Ano. Když to vezmu netradičně, býváš často sama doma? Poslední dobou ano, protože mě děti odrostly. Manžel si má práci, že je přes týden pořád pryč. Takže v podstatě ano, se psem, mám venku psa. Uh-huh. Ten je hlídač. Uh-huh. To je spíš mazel. Tak, hlídač a mazel zároveň. Ano. V zimě je to tady na horách jiný, než ale krásný. V létě. Ale krásný. Krásný. To pracný, ale krásný. Řekni mi, samozřejmě, když přijde jaro, léto, asi víc času trávíš venku. Určitě. Než uvnitř. Určitě, tak zahradu mám velkou. Taky dá dost práce, pravda, ale je to fajn, no. Mám to takový jako velký byt najednou. Krásný. Mm. Dvojtej vlastně, trojtej. Mm, až trojtej. Katko, vrátíme se úplně na začátek. Mm. Dospělá žena je přede mnou. Maminka dvou dětí. No. Starší je Kačka, že Kačka, jo? Ano. Pak máš syna? Syna. 16, Matěj. A manžela. A manžela, toho mám taky, ano. Manžela máš taky. Jsi na vozíčku. Mm-hmm. Proto jsme dneska tady. Na vozíčku nejsi od narození. Ne. To znamená, že se něco přihodilo. V mých 23 letech jsem začala podnikat. A trošku jsem přepnula své síly a vyborala jsem se v autě. Měla jsem mikrospánek, protože prostě jsem byla přetažená a dostala jsem se na vozík tím způsobem, že jsem předjížděla kamion a vyjela jsem do cesty a pak už nic nevím. Pak už jsem se probudila po 14 dnech v nemocnici, kde mi řekli, že teda nebudu chodit. Měla jsem 2 obratle zlomený, nějaký žebra, nějaká kus prstu mám pryč, kus. Prostě jsem byla hrozně potlučená, komoci mozku. Byla jsem na tom hodně, hodně špatně. Pan doktor Prej, já teda nevím, ale pan doktor Prej se i bál mě operovat primář, protože se bál, že mu zůstanu na stole. Bylo to Prej hodně ošklivý podle toho, co mi říkají. Samozřejmě na začátku jsou asi věci, který člověk z hlavy úplně nevymaže. Mm. Byť si nepamatuješ to, co se úplně stalo, no, to ne, tak to člověk si potom sbírá spíš ty informace z toho, jak na sobě začne pracovat a vlastně mobilizuje ty svoje síly. Mm-hmm. Co ti šlo nejmíň? Nejmíň? Nejmíň mi šlo, že jsem si musela nechat pomáhat. To mi šlo úplně nejmíň. Já jsem z toho byla strašně nešťastná. Taková ta závislost jako no, na druhý? No, to mě strašně bolelo. Já nevím proč teda, protože si říkám, zase oni to dělali rádi a patří to k tomu, ale prostě jak jsem ležela a teď mě teda z odpuštění musel jít přebalit, protože já jsem se nemohla hnout, to pro mě bylo strašný. Hmm. Strašný, strašný. Tak já vím, o čem mluvíš. Já vím, že víte. No. Nebudeme plakat. Nebudeme plakat. Na druhé straně jako jsou potom věci, a to jsou takový ty malý drobnosti, já tomu říkám malý drobný radosti, kdy se něco vlastně podaří. Pamatuješ si nějaký takový ten první moment, jako kdy jsi byla sama na sebe pyšná, že jsi něco zvládla? Jako? No, myslím, že první jediný na vozejku, když jsem to zvládla sama. Bez pomoci? No. Když mě prostě posadili na vozejk, pravda, mě tehdy různě vypokládali, protože jsem nebyla schopná sedět a tak, ale dokázala jsem si prostě odstrčit a říkala jsem, tak jasně to bude. To bylo to první, co si pamatuju, že jsem jako byla sama se sebou spokojená, protože prostě nastala změna. Sundali mě z postele a posadili na vozejk, aby jsem jako měla změnu. A pro mě to bylo strašně důležitý. Mm-hmm. Že jsem věděla, že se jako je nějaký pokrok, nebo pokrok, je prostě něco,
co se pozitivně změnilo. I když to teda bylo v tu chvíli, já když jsem pak tu fotku viděla teď zpětně, jak jsem mu na tom vozejku vypadala, jo, to s odpuštěním byl hadr na holi, ale byla jsem na vozejku a usmívala jsem se. I na té fotce jsem se usmívala, když jsem teď nedávno. To jsou ty malý drobný. No, to bylo takový. A pak jako, pak bych řekla, že to najednou šlo daleko rychleji všecko. Mm-hmm. Jako mě přišlo, jak jsem dostala nějakou ten impuls, nebo tu sílu, nebo já nevím, co to bylo. Nebo, že to jde? Že to, že prostě tam ta možnost je, mm-hmm, tak já ji prostě dotáhnu, až kam to půjde. To si pamatuju, to ten vozejk byl jako dost důležitý, no. Jestli to dobře počítám, v tu dobu už jsi byla vdaná? Ne. Já jsem se s manželem seznámila jako vozíčkářka. Nevím, jestli se to lidem nebude zdát legrační, ale když jsem se jela učit lyžovat. Cože? Ano. Můj manžel, teda kromě jiného, je teda taky postižený. On je amputář, on nemá jednu nohu. Neuvěřitelné. A on mě učil lyžovat na monolyži, jestli víš, co to je. Ano. No, tak já jsem prostě v té době chtěla sportovat a tak podobně, tak jsem zkoušela různý sporty a jela jsem na takový kurz do Jánek, kde mě měli naučit lyžovat na monolyži. No a můj manžel tam jako tehdejší reprezentant v lyžování postižených fungoval. A já jsem tam někde na kopci spadla a myšel pomoct, no a pak nějak tak. A byla to love story. Tak dopadlo. Jako, že budeme točit Novou naději a že to bude vlastně taková pohádka. No. To by mě nenapadlo. To by mě nenapadlo. Já ráda pravím pohádky. Jo. Pohádky vlastně. Ale kory jsou pravda. Tak, pohádky, když končí dobře, je to vlastně super. To znamená, že vlastně tam fakt vznikl vztah. Potom teda nějakým způsobem namlouvání, chození. No, takový chození kolem sebe, taky jako oťukávání a nepotřebuješ pomoct a nechceš chvilku pokecat. No, tak jako pravda, už mě bylo vlastně 25 skoro a tak už jsem neměla moc takových těch, jako že bych byla takovej ten dlouhodobě čekat. No tak jsme, jak se říká, do toho prastili a za 2 měsíce u nás bydlel. To je hezký. A zůstalo vám to. V dobrém i zlém. Ano, samozřejmě máme všechny ty polohy, to jako patří to životu. Prostě další plánování ale života. Děti. Všechno tady to, co k tomu patří. Říkala jsi někdy sama v sobě, že existují limity, přes který nemůžeš, nebo naopak seš ten typ člověka, který se snaží všechny ty limity bourat? Asi limity jsem si... Jediný, co jsem věděla, schody mi dělají problém a nevymuju okna. Jiný limity jsem úplně nějak neřešila. Ty okna, ale to je zase dobrý, to je výhoda. No, jako, že vlastně, nejdřív manžel, pak děti, no. Že můžeš vlastně legitimně říct, toto prostě jinak jako nezvládne. Jinak jsem opravdu žádnej limitně nějak jako... Jsem se... Neměla jsem pocit, že to nepůjde. Mm-hmm. Já netvrdím, že to nakonec šlo. Jo? Ano, samozřejmě, ano. Pak se našla nějaká. Ale jako vždycky jsem to aspoň zkusila. Snaha. Ale ty schody teda to ne. A můj manžel tvrdí, že i po schodech se dá hopsat na vozejku. Ale to jsem teda ještě nevyzkoušela. Neskoušej to. To zas už si máš myslím, to tady dobře přizpůsobeno, takže nemusíš. To si myslím zas už jako... Člověk by potom už zase jako v určitým věku by si měl říct a dost, protože... Takže jo, už mě táhne na 50, už měl být klidnější. To jsem nechtěl říct, já taky nejsem klidný, ale spíš jako, že by si, to teďka říká ten pravej, že by si o sebe měla mít trošku strach, jako jo. Že... Já ale můžu říct, že tím, že mám ty děti, tak ten strach tam jako se malinko... Dřív jsem byla daleko taková bujarejší, jo. Mm-hmm. Třeba konkrétně to lyžování, než přišly děti, tak jsem neměla problém ten kopec vlíst a pustit to dolů. A teďka teda už se jako říkám, tyhle, kdybych se rozbila, jako jo, už přemýšlím trošičku jinak, ale je to teda ve spojenosti s těma dětma, ano. Že vím, že mám nějakou zodpovědnost. Ne, že bych se bála jako já, mm-hmm, jako člověk, rozumím. Ale ty souvislosti s tím, že teda mám, jak se říká, zodpovědnost. Tak. A potom přijou ty vnoučata. Tak, maminka tady taky je, že jo, a pes, to taky je důležitý, nemůže tady zůstat se. To je hezký, takže člověk si uvědomuje vlastně všechny ty věci, které no, jsou. No, tak. Ty jsi takový dobrý typ člověka, který vlastně slouží těm, kteří se na tebe teďka dívají, že vlastně se opravdu odstraňují a bourají ty mantinely, uh-huh, že to vlastně člověk zvládne i ve věcech, ve kterých si my mnozí říkáme a toto už nemůžeme, protože přiznávám, jsou věci, kdy si člověk řekne, mám strach, toto neumím, toto nezvládnu, tam nevyšlápnu a tak. A vlastně u tebe já ty věci jako necítím. Na druhé straně, ty nemáš ráda, když ti lidi pomáhají, ale ty jim pomáháš.
No, ráda bych, jako v rámci mých možností samozřejmě. Tak a teď je tady ta důležitá věc. Jaký to je, když vlastně najednou víš, že jsou věci, které prostě už není možný zvládnout. A teďka budu mluvit i v té ekonomické rovině, když víš, že jezdíš autem, který prostě už dosloužilo. Prostě dosloužilo. Takhle to je. A musíš myslet na to zdraví, protože jezdit ve špatném autě znamená riziko toho, že se může něco stát. Ne, že by si byla špatná řidička, ale prostě kamiony dneska jezdí trošku rychleji, než by měly. Leckdo. Tak. Ale já, jak bych to řekla, tady v tuhletu chvíli mám skoro spíš pocit jako studu, než jako, že se připadá mi to, že je to hrozný, že si musím nechat pomoct, že to nezvládnu. Takové jako až stud sobě mám, no. Ale proč, jako manžel pracuje, snaží se zaopatřit právě, rodinu. Děti mělo by, mělo by to stačit a nestačí to. Jsou věci, na které to prostě nestačí. Nevím, no prostě si připadám v dnešní době vůbec, jestli si vlastně můžu dovolit někoho požádat o pomoc tohoto typu. Protože prostě ji potřebuju, no jak to, nedám to. Nebo nedáme, abych mluvila teda za rodinu. Za rodinu, ano. Protože se to týká všech, nejenom mě, že jo. Týká se to celého jakoby rozpočtu rodinního, protože prostě je to velký zásah, no. Ale bez týhle pomoci já prostě tady, ne že nemůžu fungovat, ale jsem tady uzavřená a já prostě chci fungovat, chci žít, chci pomáhat. Mm-hmm. I díky tomu budu moct zase pomáhat, jo. Protože ty lidi, ať je to, jak je to, tak za mnou nepřijdou v mířit si o pomoc. Oni ne. Já musím za nima. A to jsem jezdila jako vlastně do toho ústavu, kde mě jakoby postavené nohy, tak tam ráda jezdím, protože tam člověk, když vidí ty nový pacienty a můžete s nima promluvit, je to strašně, strašně důležitý pro ně, že jo, když vidějí někoho. Ano, ten předaný příběh vlastně. Ani to nemusí být přímo ten příběh, ale stačí jim prostě poradit drobnost, tohleto, to nemám takhle vyzkoušený, no. A to prostě toto nefunguje, to je zbytečné. Tak, do toho ani nechoď, protože to máme vyzkoušený, to nejde. Zaměř se tímhle směrem. A když on furt tvrdí ne, mě to nepůjde. Zkus to. Prostě takovou tu motivaci, nějaký ten tu sílu. No, a to já se usmívám, protože teď jsme přesně zase tam, kde jsem říkal, že budem. Že tě budou hltat ti, kteří si řeknou, tak a já teďka sednu a Kačce napíšu. Ne, právě, Kačce napíšu, protože ona mi poradí, ona mi pomůže. Já ti jenom můžu říct, že je spousta kluků, holek, žen, mužů na vozíčku. Napíšou nám třeba svůj příběh a je tam taková ta věta, on mi nikdo neporadí. Klidně jim řek, dej moje číslo, ať volaj. Jsou tady děti, je tady Kačka, je tady Matěj. Jak oni se vlastně vyrovnávají s tím, že jich máma je na vozíčku? A ptám se úplně normálně, tak jak to je, protože oni to zažili vlastně od samého začátku. To by vám asi museli jako vyrovnání říct sami, ale podle mýho názoru, jak já to vidím, tak ty děti tím, jak vlastně od začátku to viděli, pro ně to prostě je tak přirozená věc, že jim to nepřijde jako nepřirozený, že má mámu na vozejku a tátu s protézou. Prostě to, oni do toho vyrostli, oni si s těma našima pomůckama hrajou, a teď už ne, teď už jsou velký, ano. Ale tak jako dřív Matěj lez do protézy, protože dělal hlouposti, vozil se na vozejčku, ale prostě to bylo takový, že to bylo jakoby automaticky všechno přirozený. S tím, že teda samozřejmě pak to posílají dál a taky přirozeně. Oni si to vlastně neuvědomujou, že to těm ostatním říkají, že teda jako máma přijde, jo, ale na vozejku tak bacha, jo? Jasně. Všechno přizpůsobujou tak, vlastně tak. Jako bylo to úplně takový přirozený. No. Maminky a tatínka. I to jejich chování, jako třeba, jak někdo říká, že mají bláznivý děti. Já nevím, jestli to bylo tím, že prostě my jsme klidnější, nebo jestli to je tím, že oni věděli, že nemůžou bláznit. Že se nemůže rozletět po louce, protože já ji nedoženu. Jako nedělali mi to, nevím. No. To je hezký, to jsou takový ty myšlenky. No, taková já ta poselství, nevím. Který vlastně si člověk běžně neuvědomí.
Je fakt, že tady Kačku nemáme, Matěj taky ne. Škola. Prostě škola je taková, Bohužel. Jaká je. Manžel zase pracuje. Ty jsi takový solitér tady teďka doslova. Já i ten pes je na zahradě. Ale já se zmíním o jedné věci. Katka, tvoje dcera, když mi vlastně psala, taky to byla ta prosba vlastně. Jako nemohl byste, jako bylo to na té bázi vykání. Nakonec tak. se ukázalo, my vždycky to zavedeme do té přátelské roviny, proto i tykání, to říkám vlastně i lidem, kteří se na nás dívají. Je to pak takový fajnovější. No. Člověk se tolik ne... Tolik mě to tady nestahuje, když s tebou mluvím jako ty a ne vy. No, nevím, jasně. Jako tady je to takový otevřenější. No. A já se vrátím k tomu mailu. Samozřejmě víš o tom, že Kačka se snaží sbírat tu pomoc, kde jde? No vím to, nejdřív to bylo překvapení samozřejmě, protože jsem, ona mě furt říká, udělej něco, uděláme s tím něco. A já jsem říkala, Kači, to požádala jsem nadace, požádala, vždycky nemůžou, říkám, no to se nedá nic dělat. No ale jak to uděláš, jak to uděláš? Říkám, no já nevím, tak to nějak... Třeba nám někdo pomůže. A ona najednou přišla s touhle možností. A já jsem se nejdřív lekla. Říkám, že nejsem ten typ, který by měl někoho prosit o pomoc, že nejsem na tom zas až tak špatně, si myslím já. Ale v tu chvíli jsem si uvědomila, vlastně jsem. Protože prostě nemám tu možnost si ty peníze někde sehnat. A poprvé v životě já bych ráda. Pomoc. Já bych i ráda si to udělala sama, ale prostě nejde. No... Tiskárnu si nepořídíš. A... Tak pořídím, no, ale nevím, asi by mě zavřeli. Asi by to nedopadlo úplně dobře. To, že se chceš pohybovat, to, že chceš pomáhat, to, že chceš jezdit zase v autě, který miluješ, to, že vlastně pohyb je ti přirozený, hodně jako rodina sportujete i přes handicap, který oba dva máte. Je to super. Je to věc, která mě se moc líbí a musím říct, že kdybych mohl, tak bych všem lidem řekl, prosím, alespoň 10 korunů, protože 10 koruna k 10 koruně je z toho stovka, z těch stovek je tisíc a z těch tisíců jsou ty 10 000, které jsou strašně důležitý. Až se to podaří, kam povede první cesta Kateřiny Dvořákové? No, takhle dalece jsem ještě nepřemýšlela teda, ale asi si udělám nějaký výlet pro radost. Jen tak. Jen tak. Podívat se někdy, kde jsem dlouho nebyla, protože ty možnosti, které teď mám, tak nemůžu moc daleko jezdit. Jezdím tady jenom, jak se říká, kolem komína. Tam, kde to člověk zná, tam, kde ví, kde má správně zařadit. A já jsem konkrétně třeba, myslím si, že to by to bylo asi do toho Košumberku, do toho ústavu, kde mě teda, protože tam jsem vlastně nebyla teď už díky těm všem situacím, vlastně už 5 let. A to jsem tam jezdila každý rok. Každý rok na rekondiční pobyt. Kromě teda období, kdy jsem teda byla po porodech, ale jinak prostě každý rok a tam to už byla taková rodina, tak asi tam si myslím, že bych asi jela jako první. Teď mě to vlastně tam tak docvaklo, že to je asi to místo, které bych nejvíc teď potřebovala vidět a chtěla vidět. A myslím si, že i oni mě, protože si vlastně jsme v kontaktu díky těm všem sítím dneska. Což a furt se všichni ptají, že jo, jako kdy přijedeš, to říkám, určitě přijedu. Hned tak to půjde. Takže to je to místo, rozhodně. Děkuji. Ať se to povede, ať Děkuji. Se to podaří. Kačko, nová naděje od toho, aby to slovíčko naděje nevymizelo z lidí. Aby, jak jsem říkal, dobro bylo opláceno dobrem. A já už se teďka dívám na vás, na všechny. Jestli můžete, alespoň tím málem. Já vím, že teď je úplně blbá doba, řekněme si to na rovinu, na všechny sbírky, protože těch sbírek kolem nás je spousta. Zkuste změnit jeden lidský osud jedné ženy, která v životě pomáhá, nikdy nic nepotřebovala, ale teď se za ní přimlouvám. Děkuju. Já taky. Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je to s tebou, neměj strach. Tvá nová naděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.